hledáčku Jirky Rogla na Rádiu Beat. No a Pavle, my už jsme zmínili na úvod úplně tady toho našeho povídání, že kromě toho, že sbíráš ty LPčka, tak jsi i sběratelem starých nástrojů. Vím, že máš, no myslím, aspoň, že jsi říkal, že máš Hammondky, B3, Mellotron taky, že jo, takovýhle věci. Tak no B3 teďka nemám, já jsem je musel prodat, já jsem měl asi za život desatery Hammondy různý. Jo, měl jsem B3, měl jsem A-stovky, L-stovky, T-stovky a další prostě. Ale musel jsem je před pár lety prodat, když jsem jako kupoval byt a potřeboval jsem na hypotéku nějaký peníze a to, tak jsem to prodal. Ale mám teďka v hledáčku jedny, takže zase asi se to... hledáčku. se to třeba stane, ale Mellotron mám. Vysvětli víte, jak funguje Mellotron. No, Mellotron, to je starý anglický nástroj, který vlastně, ta historie je taková, že nejdřív v Americe vymyslel pan Chamberlain takovýhle nástroj a ta firma Mellotron ho tak trošku jako obšlehla, jo. Ale stal se vlastně ten Mellotron slavnější, protože se dostal na nahrávky Beatles, Moody Blues a další. Strawberry Fields Forever, že? Ano, Strawberry vlastně, Fields Forever. Ale třeba je Mellotron hodně na desce Magic Mystery Tour například. A, nebo na bílém albu a tak dále. A tenhle ten nástroj vlastně funguje na principu toho, že jsou tam klávesy a pod každou klávesou je smyčka magnetofonového pásku, která trvá 8 sekund. A na těch páscích jsou nahraný různý zvuky. Většinou se používaly zvuky orchestru nebo sboru, nebo flétny třeba a podobné věci, ale používaly se taky některé Mellotrony a ten mám já, tak se používaly i pro televizní a rádiové vysílání a ty obsahovaly i jako, ty měly dvě klaviatury a obsahovalo to i ruchový nahrávky, takže tam bylo třeba rozbíjení skla, lidi, jak chodí po ulici, nebo lidi, jak si povídají v kavárně a podobné věci a oni s tím dělali animovaný filmy nebo z nějakýhle záležitosti. No a tenhle ten nástroj, který mám já, ten se jmenuje Mellotron FX Console a těch vyrobili jenom 60 kusů na světě. A koho by to zajímalo, tak se může podívat na Paul McCartneyho v Abbey Road, který tam ten Mellotron ukazuje, protože úplně stejný právě použili Beatles na ty věci, které jsme jmenovali. A je to tam dobře vidět, jak to funguje. A já mám číslo 38. Který původně byl v České televizi, tam ho ředitel České televize v těch 60. letech jel na pracovní cestu do Londýna a tam ho ukecali a on to vlastně koupil, ale moc se to tady nevyužívalo, vlastně údajně se to používalo jenom na nějaký animovaný filmy a jinak to bylo pod petlicí, prostě nesměl na to nikdo sahat, protože ono to je takový jako zařízení, který má poměrně takovou jako složitou mechaniku, a tak aby to někdo prostě nezničil, aby se nezamotali pásky nebo něco, jak to bylo jako hlídaný. No a představ si, že v tom roce 65, když to ten ředitel té České televize koupil, tak to stálo 1 000 000 korun v roce 65, jo. Že takhle jako to byl drahý nástroj. No a dneska je to naprostý unikát, ví se o 4 kusech na světě. Jeden je v nějakým rakouským analogovým muzeu, další má Paul McCartney, další je v Abbey Road a ten poslední mám já, o víc se neví. Tak to nebudem říkat, kde ho máš, aby ti ho nikdo nevyčoroval. Pavle, tobě asi nebude neznámé jméno Manfred von Richthofen, že jo? Ano. Což byl stíhací pilot německého armádního letectva a vlastně nejúspěšnější stíhač první světové války a myslím, že ta jeho přezdívka Rudý baron dala jméno tvojí kapele a nemá v tom náhodou prsty Honza Holeček, že to může jako i nadšenec. Ne, vůbec ne. A ještě si představ, že my jsme, když jsme tu kapelu zakládali, tak s tím názvem přišel náš bubeník Radek Horník. A tenkrát nebyl internet, nedali se takhle jako dohledávat informace. My jsme byli mladí kluci, který byli tak jako trošku nepolíbený nějakou jako historií první války, jako takhle do hloubky. Takže my jsme to vůbec netušili.
tehdy. My jsme to záhy zjistili, ale jako, když s tím Radek přišel, tak jsme to nevěděli. A my jsme ten název zvolili podle poslední skladby Billyho Cobhama na albu Spectrum, jo, kde hraje mimochodem Jan Hammer, Tommy Bolin z Deep Purple. Že? Ale tento tutově podle... Tento tutově podle toho pojmenoval, ale my jsme to vůbec netušili. Ale vlastně pak, když jsme to zjistili, tak jsme si říkali, to je vlastně skvělý, protože třeba Led Zeppelin, víš. Jo, jasně, ale návaznost. Taková návaznost tam byla. No, ale po čase jsme, to už teda s příchodem internetu, jsme zjistili, že ono nějaký kapely Red Baron Band už byly, třeba ve Švédsku byla taková nějaká jako taková jakoby heavy metalová, on to nebyl jako moc tvrdý heavy metal, ale byla. V Německu byla taky nějaká rocková kapela Red Baron. Jo, takže my jsme potom vlastně ještě než jsme vydali první desku, tak jsme někdy tak v roce 1999 do toho názvu přidali po x letech, jako když jsme se jmenovali Red Baron, tak jsme přidali ještě slovíčko band, aby jsme se odlišili od všech těch Red Baronů, protože už nás jako lidi znali pod tím Red Baron, tak jsme jenom to jako také rozšířili. Takže teďka jsme už strašně dlouho, my jsme vlastně kapelu založili v roce 1993, jak jsme Red Baron Band. Tak jste měli 30 let vlastně, že jo? No, ale díky covidu jsme to vlastně vůbec neslavili. No, ale což, Red Baron Band 30 let, ale mně se zdá, že 4. března příštího roku ty budeš mít nějaký kulatý výročí. Není Ježiš, to, tak to ani nespomíný. Budu, no. No tak, ale 50. u rockera, to nic není vůbec. No, jasně. Budeš to nějak slavit nějakým koncertem, třeba zase s nějakýma hostama? Ale to bych asi mohl, ale ještě jsem to nenaplánoval, ale jako mohl bych, no. To je pravda. Jestli v každém případě, Pavle, musíme pustit něco z té vaší poslední desky Red Baron Bandu a taky bychom asi měli pozvat posluchače na nějaký váš koncert, že jo? Jasně. No tak já bych teda řekl, že jsme vlastně v červnu vydali 5. studiový album a ještě máme jeden živák. Po 13 letech. Po 13 letech kvůli různým personálním kotrmelcům, který byl opravdu... Já jsem si, Pavle, dohledával různý rozhovory s tebou a vždycky to bylo třeba, že byl z roku, já nevím, třeba 2016 a říkal, už to teď budem vydávat a pak byl zase o 2 roky později a zase teď už konečně. No. A nějak se to... Bylo bylo to strašně, jako ta geneze byla strašně komplikovaná a ještě teda mezi náma do toho právě vstoupil jako pitomně ten covid. A my jsme potom ještě vlastně jako dostali nabídku tu desku vydat u britského vydavatelství Roulette Media a teď ještě tomu zase jako se rozjel takový kolotoč jako s nějaký smlouvy a ediční plán a že oni to potřebují vydat až tehdy a to. Takže se to zase ještě třeba o 3/4 roku posunulo, i když už ta deska byla hotová. Jo. Takže ono to takhle nabralo takový prostě zpoždění šílený prostě několikrát. No nicméně to nakonec teda konečně vyšlo a z té desky už vyšly 4 singly, jo, ten jeden vlastně vyšel teďka v pátek a ten se jmenuje Burning Now, tak ten bych pustil, protože to je jako aktuální. Ten pak dáme na závěr jako do titulku. Jasně, vlastně. Tak to je taková jako aktuální skladba. No a jinak jako koncert bude 5. prosince v pražském vagónu, takový jako nějaký nejbližší. Za nedlouho. To je za chvilku. A ještě vlastně my jsme jako zažili teďka takový hardrockový zemětřesení, protože se nám promíchala sestava. Aha. Takže teďka se vrátila do kapely Monika Infernalis, která už s náma zpívala x let a vlastně... A tak ona, Marika, má nějaký mateřský povinnosti, ano, že? Ano, přesně tak. Marika Postlerová, ta, co naspívala. Přesně, tak to je. No a odešel i Jirka Basák, Jirka Rubeš, který už to jako tak avizoval dopředu, on prostě už ten režim prostě už mu nevyhovoval, on taky jako nebydlí v Praze, takže to bylo furt nějaký dojíždění a tak dál. A takže jsme se jako v přátelské atmosféře prostě dohodli, že Jirka odejde a my najdeme někoho jiného, takže my máme teďka místo Jirky Tomáše Zápotockýho a vlastně to bude premiéra této sestavy v Praze. A myslím, že se mají lidi na co těšit, protože to má zase jako takový nějaký čerstvý vítr v plachtách. Takže to bude určitě jako hardrockový hody.
Tak, já vždycky říkám, my si jsme splnili, pozvali jsme, představili, co bylo potřeba. Já ti moc, Pavle, děkuju za to, že jsi dorazil sem k nám do studia. Pro mě aspoň to bylo moc příjemné a taky poučné povídání. Doufám, že i pro Býťáky, že třeba objevili díky tobě nějakou zajímavou novou muziku, takže je dobrý důvod, že bys třeba někdy v budoucnu mohl dorazit znovu, jestli může být. Určitě. Tak, a máme takovou specialitu tady, já nevím, jestli jsi poslouchal někdy Hledáček, že na konci prostě si host může říct tak jako v Hyde Parku v Londýně, co chce, hele, je to teďka jenom tvoje, můžeš to pojmout, jak tě napadne. Aha, dobře. Tak to jsi mě zaskočil. No to každý je zaskočený. A ale mě právě vždycky baví, jak to kdo pojme. Někdo mluví o sobě, někdo řekne nějaký poselství lidstvu, někdo pozve někam, pozdraví. Řekni, jak chceš. Tak ty. Já bych nebyl skromný a šel bych do toho poselství. Přátelé, doba je všelijaká, ale hudba je léčivá, takže zůstaňte u poslouchání dobrý muziky, zkuste objevovat kapely, o kterých jste nevěděli, podporovat taky kapely, protože je spousta skvělý muziky, a která i potřebuje to, že si třeba koupíte vinyl, CDčko, nebo zaplatíte nějaký digitální stahování, a buďte v míru se všema okolo sebe, to je všechno, co bych chtěl říct. Pavel Kovač byl dnes na rádiu Beat v Hledáčku Jirky Rogla. Take you there. Take you there.
Beat.